Zdravím vás v dnešním díle u hry Battlefield 3. Další part bude tady z téhle operace Guillotine. Aha, no. Na rozdíl od minulý epizody snad budeme tady v té na zemi, hezky v klídku, nebudeme někde lítat, vole, nad zemí. Ty vado. No, uvidíme sami. Tak jo. That's a nice story. I don't see how it connects. What, do I gotta draw you a map? Al Bashir was never there. That's why you went in. We knew he was in Tehran somewhere. He'd gone into hiding. I see. Jo. And until this point, you didn't believe al-Bashir was affiliated with Solomon? There was no link? Just what I saw in Iraqi Kurdistan when I saw I've got a Salman. question. Al Bashir was our JFK. We should have left him where he was. You remember saying that? Lol. Who did? I don't know. Sure you don't. I bet you don't know who shot your CO either. Fuck you. Let's not forget the nature of a little Jděte interaction do here. This prdele. is not a trial. You are guilty. I know how your fucking story is. We're not here to manhandle him. Let him go. Now, as far as our treatment of him goes, our directives are very clear. I just want to get to the bottom of this, and I want to do it cleanly. Fine. Tell us how you found a nuke in Tehran. Vlastně, já rád nacházím bomby v Turánu, nebo kde. Tam jsou totiž bomby všude. Tam jdete po ulici, bomba. No, jdete dál. A tam bomba. No, jdete ulici dál, a tam ženská. Co nese? Bombu. Ty vole. Všude bomby, vám říkám, jako normálně. That is a big city. It is. To je město jako No kráva. gun trucks yet. No. Wheels of fate turn slowly, my brother. Sniper. Misfit, this is Haymaker. Central. Misfit, BDA of airstrike Okay. target turned up inconclusive. However, as of 0300 hours, forward elements of Colonel Garrison's regiment took Defia Bridge. This puts Oh. Misfit and Haymaker in position to capture No co střílí ty hovada, když tam nic nelítá? intelligence break. Your first objective is Cookter apartment complex beyond the canal. We will Kojer za kanálem. get ready to step off, out. Copy that. Dobře. Let's go. Už se můžu hejbat? There's Haymaker. Nemůžu. We're going. All call signs Misfit. We on mission launch. Repeat, we on mission launch. Sir. Roger. Backpack. Mortar out. Go! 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 Jo, minomet. I like minomet. Já nasleduju. Nasleduju, čekej na mě. Čekej. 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 Už tam budu. Dobré. Tam skoro jsem. Ty vole, chápeš, já nesu 5 kg, no možná 10 kilový železo, vole, kus železa. Vole, ty máš na sobě 2 kila oblečení, vole, a 1 kilo zbraní, vole, tak jako, co bys chtěl? No, vole. Hvězdice. To je epicky. Jo, mám skára brokovnicu. Jo, díky kámo. Díky bro. Ale hovno to nejsou moji. Asi rozeznám moje od vašich, ty. Jebat na tu s brokovnicí. Die, bitches!
Hoho, si myslím. Tak Scar je pěkně na nic, tady s tím zaměřováním, na to jsem přišel. To je brutální recoil, ty vado. Co ty tam u toho minometu? To nejde jako, abyste byli u minometu. Au. Tak jako nejde, abyste všichni byli jako u minometu, jako. Tam můžu být buď já, nebo my. Ty vado. Tak, projdi to, jo. Ova. Kecam. Chytaj ta granát. Honza. Granáty. Já myslím, že jich tu je hodně. To jsou moji. Dobré. Go, go, go. Ty bičos. To je všecko, co mi uděláte, jo. No, granát. Granáty. No, oni vyjdou sami jako. Když sem hází granáty magoři. Halo, jako. Nikdo tady, jo. Ečko, ečko, ečko. Jo. Co mu děláš? Ty vole, nesnáš. Jste tu, bro? Let's go. Překvápko. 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 To koukáš, co? Kámo, co se ti stalo? Jsi v pohodě. Asi ne. Chci taky nastoupit. Dobře. Let's go. Tak jedem. Dobré. No mě se taky moc nezdá, jako. Že není zrovna moc chytrá. No vlastně. Jak jinak? Načítání, jako vždycky. Ty vado. I just agreed to be ambushed. Why don't we just shoot ourselves and save them the trouble? Seriously, we're gonna get jacked. Frankly, gentlemen, I'm not hearing the aggression I'd like. Keep scanning. Nothing yet. No ty vole. Radši se zastřelit do hlavy, aby jsme jim to usnadnili. To je řešení. Shit. Where's he going? Copy 1-3, no need to turn back. We're gonna push this vehicle
heard him. Pull over. Jasně. Get this over with. Ty vole, teď tohle bouchne. RPG, overpass. Over here. These motherfuckers. Co svině, vole? Boom headshot. Boom headshot. Jaký to je? Blackbird, fucking. No, Try to find a way on top. See if you can strangle. tak jasně. Keep him pinned down. Throw it high. Blackbird, lock me. Chytaj ta granát. Boom. Hohoho. OK. OK. Dobře. OK. Já musím mít druhej. Hele. We're out. Kámo, já se tady seknul. Roger, Roger. Bum. Tak jdi, vole, už můžu jít. Díky. Hajzlové. To neumíš, co? Tak pojďte. Hop. Chcete helpnout? Teď to jsou přece jen 2 metry nějak. Ne, dobrý, já budu radši kempit. Dobré, takhle. Co? Tak fakt. Ježíš, ty vole, pohni. Jasně. Ahoj. Ahoj. Už jsi mrtvej. Ahoj. Chci něco slyšet? Kouzlo. Ale jo. Normálně jako z brokovnic tady celý proběhnu, jako. Sledujte, jo. Z toho spadnu, co? Jako. To je normální to, ahoj. Ahoj. Máš se, já taky. Potom tě střelím do zad. Hej, nemůžete mě prostě přestat ignorovat, mně to přijde takový divný, vole. Když to jim za váma, vy se ani neotočíte. Ty už se pohni. Ty vado. Aspoň se v téhle hře někam posune.
si prdel. Dáš si prdel. Jak jsem dostal tank, ty vole. I sem, jo. Ty vole. Au. Ty jsi hovado. Sound off! I'm good. All right. Flair! You good? Good? Motherfucker, that was a T-90 and I'm still Do breathing. prdele, to byl ten 90. I'm better than good. I'm fucking awesome. Blackburn! Blackburn, you okay? Jo, jsem v pohodě docela. There's gotta be a way out of here. Let's go! OK. Ty vole, konečně jiná zbraň, hej. Konečně. Request immediate air. T-90 tank 200 meters from. How copy? That thing's gonna cut them apart, man. There's fast air and Cobras on No, station. ty vado. They can get here in time. OK. I think that's the bank. Guess so. Fucking T-90 back. We gotta do something. Už je tady zase, vole, ta T90. Já už myslím, že není. Schop svině. Hajzle jeden. Get moving. More armor inbound. T-90 in front of the bank. Take it out. Okay, here they go. Left side. Au. Holy fuck! Javelin team's down! Sure the javelin! Light that fucking thing up! Už to bude. Kde je ten tank? Hajzle jeden. Tank destroyed! Tank destroyed! You're doing great, Blackburn. Roger! Seeing enemy personnel. Engage. Děláš si prdel. Tank on the right, heading this way. Tank! Tank! Ty hajzel. Good hit! Ty vole, ty máš štěstí. Building's not secured yet. Enemy contact southwest. Už zase do mě. Another tank Ty hajzle jeden. Enemy armor destroyed! Let's move! Pojďte, hoši, jdeme. OK. Focus on a burning structure on the sound back. To je odkud, to je tady od toho týpka. See if you can find a way into the back. Já se zastřílím, no, mě to nevadí, já mám ty sniper skills. Jo, oni jsou nesmrtelní, jo. Bezva. Bezvadný. A jdu k vám. Fuck it. No, si myslím. Buzeranti jedni. Nic víc si nezasloužíte. Pojď, kámo, jdeme. OK.
Díky, frende. Ještě ti pomůžu já. Ty to vylezeš. Aha. To jo. Aha. Kámo, si v pohodě. Nechceš mi to trošku spustit? Děkujem. Tyhle to sotva drží, hej. Okay. Let's do this. Ty vole. Spadlo. I'm in. Hop. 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 Mezerník, mezerník, mezerník. Oh, dobré. Jsem taky vevnitř. Tak. Krásně. No i tak. Tenhle díl to stačilo, ty vada. Taky se o tom musím odpovědět. Tak děkujeme, že jste se dívali a příště se taky koukněte. Děkujeme.